Vítám vás u čísla ptáka pohromáka a soutěže v hádání. Zkuste uhádnout obrázek dřív, než ho dokončíme. Začínáme! Není to kráva? Může to být jezevec? Aha! Jablko z chutí hrušky? Kvestka? Stará ponožka? Není to zmrzlina? Můj starý klobouk? Aha! Podívejte, vznikla tu houpačka! Fáni! To vypadá dobře! Moc pěkně jste to uhádli. Navíc už nemáme čas. Uvidíme se příště. Naschledanou!